Strana 34, cvičení 7. Měli byste tohle cvičení udělat samostatně, ale já když si prohlížím tenhle ten úkol, tak přece jenom bych tady něco vysvětlil. Původní cena zlevněno o třetinu, zlevněno na třetinu. Tak, co to vlastně znamená? Takže my máme nějakou cenu a tady se mluví o třetinách. Takže tři stejné části. Zlevněno o třetinu, čili tohle je původní cena. Zlevněno ubíráme o jednu třetinu. Čili ta nová cena budou vlastně dvě třetiny původní ceny. Kdybych to bral tady u těch bot, boty stojí 1500 korun, děleno třema. Rovná se 500, to je jedna třetina, čili 1500 minus 500 rovná se 1000. Takže ta nová cena je 1000 korun. Ubrali jsme jednu třetinu ceny. Ale pozor, zlevněno na jednu třetinu. Čili tady budeme zlevňovat, ubírat, až se dostaneme k jedné třetiny. K jedné třetině čili ta jedna třetina je ta nová cena, čili to jsme už vypočítali, že je 500 korun. Rozumíte, jaký je rozdíl zlevňovat o a nebo na? Tak zkuste to na riflích a potom tady i na knize a na stupence, ale pozor, tady je zlevněno o čtvrtinu a zlevněno na čtvrtinu. Tak se dejte do práce. Tak máte, tak jak jste to udělali? Tady o čtvrtinu, čili 240 děleno čtyřmi, to se rovná, to se rovná 60. A když od toho uberu těch 60, tak dostávám 180 korun, takže O čtvrtinu zlevěná kniha stojí 180 korun. A pokud ji zlevnili na čtvrtinu, tak ji zlevnili na těch 60 korun, na tu jednu, jednu čtvrtinu. Tak, porovnáme si řešení. Bezvadný. Tak těma, s těma riflema to bylo takhle. A ještě vstupenka. To jsou zase čtvrtiny. Tak, pochopili? No, tohle je důležité pochopit, protože. Různé slevy v obchodech potkáte na každém kroku a někdy je tam opravdu napsáno, že zlevněli o nějakou cenu anebo na nějakou cenu. A to je rozdíl.